rychle, já nevím. Čus, jsem zpět s dalším videem a protože podmínky jsou pořád takovýhle zimní, tak budeme pokračovat v tom, co jsme dělali minulý týden, to znamená endurka, a půjdeme to trošku pojezdit. Dneska jsem tady zase s Tém Kováčem a s mladou krví Kristiánem Zvěřinou. No hele, a hnedka na začátek jsme projížděli okolo tohohle z toho road gapu, na kterým jsem někdy na jaře skákal přes auto. Takže jsme si říkali, že by stálo za to asi vyslat i v tom sněhu. Už jsme si to trošku odklidili, trošku ten dopad, tady lehce i ten rozjezd, aby nám to neustříklo hnedka na tom rozjezdu před odrazem, a budeme to zkusit vyslat. Ne? Trošku se nechce čůrat, ale... Stop. Zvědavej na to brždění. Jak rychle, já nevím. Tak jedu. To dobrždění je hustý, no, ale jako jinak to bylo docela v pohodě. Jo! Do křovisek. Brzdil jsem prostě rovně. Já jsem vyhřil i tamhle, úplně už jsem ho viděl díl ten stromeček. Já jsem říkal, o ten to akorát zastavím. Myslím, že dobrý otvírák do dnešního videa. Dáme to ještě jednou ve vlaku? Dáme. OK. Yep. Tak jdem, ready? Jdem. Jedu. Oh! OK, tak to by stačilo tady a jdem někam dál, ne? Pokračujem. Nějaký traily. Tak jedeme, jo? Jedeš první? Jedeš první. OK. Ty vole. Pojď, pojď, pojď. Nejedeš šutr? Jeď, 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 obluj, obluj. Jo! A, mě to taky uchcelo. Jedeš? Dropstein. A rovně, rovně. A, jako tady ten travers je totiž docela ostrej i normálně. Dobrý, obluj! Pojď, pojď, pojď! Yes! Jo, tak to jo, ten je mimo trail. Nevadí. Pojď. Jdeš? Tak já jedu první. Yes!
Dobré. Tak. Bum. Konec. GoPro, stop recording. Ale teďka jsme tady v takovémhle úzkém úvozu, takový roklince a v těchto podmínkách, v tom sněhu, si myslím, že to bude úplně libový, že se bude dát opírat do těch stěn a pořádně to pošredit, tak dáme si nějaký jízdy teďka tady. Tak žeby, počkej, už žeby, počkej, ještě ne, brýle, tak jdeme, no. Zhůru dolů, zhůru dolů, šred. Ha, yes. Pojď. Tak to je nejlepší, ty vole. Wow. Jseš dobrý? V pohodě? Vole, jsem si narazil jak debil. Wow. Takže pokus číslo 2, jo, na celou. Počkej, já si jenom přehodím ještě. Ne, že bych to tady potřeboval, ale... Pojď! Ho. Ty vole! Ty jo, jak to bylo dobrý, jako. To bylo dobrý. Yes. Už docela mrzneme, ale tady to koryto je fakt dobrý. Tak to dáme ještě jednou. Já dám teďka Teovi GoPročko a nechám ho jet za mnou. Šrot! Dobrý, můžeme. Jedeme. Yes. Yes. Jedeme. Musím říct já. Tady. Yes. Tady jsem byl, dáme tu highlight. Good. Good, ty vole. Ale tak tohle to bylo fakt dobrý. Škoda, že ten sníh není takhle třeba v létě, když je teplo, to by taky nebylo špatný, no. Ale tak tady končíme a vylezeme ještě na jeden kopec a dáme jeden závěrečný trail. Tak jedem ještě jeden závěrečný trailík. Wow. Jo, tady to je! Yeah. Wow. Wow. Tak to není šance skočit asi. Taky není špatný vůbec. A nemohl jsem tě dojet. Dobrý. Unava, ty vole. Už jsem hotovej. Brutál. Už jsem hotovej. Tak jo, to už je asi úplně všechno z dnešního videa. Myslím, že docela kvalitní ježdění. Solidní. Hodně solidní. Že to nebylo vůbec špatný. Doufám, že vás to bavilo a budu se těšit, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak jo, mějte se pěkně a zase příště.
Čus!